More mám Sony, sluchátka úplně hrubý, k tomu ten kabel úplně hrubý, jack malej, úplně hrubý a k tomu nastavec na velký, úplně hrubý. Tyjo, tak to mě dyk vole pučíš. No ty vole, jsi posral, ne, ty mě to poskákáš a abych tě potom rozpil. Mě dvakrát čaj. Ovocný nebo černý? Jak černý? Takže ovocný? Ne, v tom je rakovina. To je nějaký zhnilej chleba, ponožky opřený, vozeď v rohu, tam tepláky připravený do komínka poskládaný. Pfuj.